Já mám muže, který není z branže a jsem moc ráda, že mám muže, který není z branže. Protože tato branže, já doufám, že to nebude znít nějak hanlivě. To klidně může. Jo? Je prostě jiná než skutečný život. Yeah. A mě velmi baví, že můj muž je jako normální.